Výborně, uděláme si vlodísek. Martě otevře tady bránu, ano. Jo. To bude normálně vtipné tohleto. Máme výhled. Normálně to. Doufám, že nebude pršet už. Vypadá to hezky, nadějně. Přesně tak. Už jedem. Už pískali. Mám tady vlak a doufám, že to je náš, protože je trošku zmatky. Zmatky, no, ale dobrý. Asi si vybereme nějaké special místo. Hele, Valašské Meziříčí. Ano, je to ono. Ano. Je to tak. Tady bych šla asi. Stůj. Pánové, nacházíme se v Hulíně. Pan Hulín. Nevím, to tam si nepůjdeme vidět. Hulín. My máme se pro sebe celý balkón. Jo. Čekat takhle. Nikdo tady není. Čau, Martě. Mám velkou krosnu takhle. Já taky. Tady. Welcome. Tak, jsme na nástupišti ve Valašském Meziříčí. Welcome. Jo, a nevím, kam jdeme a máme hodinu na další vlak. Ano. Takže Jdeme se asi schovat někde. Jdem to tady prozkoumat. Jdem next. Jsme objevili tady nákupní středisko. Mysleli jsme, že tady bude jak v Jihlavě City Park nebo něco. tak wellness, Asi že? potřebujeme, asi máme vysoké nároky. No, nevím, co teď. A je tady teď jenom jak ve Žďáře třeba. Jo. Ale KFC. Jo, to nemáme ve Žďáře. Takže teď se budeme zpátky na druhý, budeme si tam sednout prostě někde, že? Nevím, No. asi. Stojím tady pěkně blbě. A jo, odjíždí náš vlak, který jsme jeli. Paráda. Tak jo, tak my jdeme asi něco vykoumat, pak se ozveme. Že ano, ano. Tak jo. Jo. Co říkáš na ten vlak? Tohle je hodně se tak do stoleček. Ano. A domů jako si dáme pizzu. Jo, dáme si pizzu ve Vsetíně. Konečně nějaký luxusní, hezký vlak. Ano. Myslela jsem si, že má zpoždění, ale je tu na čas. Jo, my jsme úplně na časovém. Třetí a poslední vlak. Je to tak. Jupi. Tak já se těším. Já taky. Konečně. Tam budem. Za 15 minut asi. Tady letí. Jsem na Vsetíně a je to tady hezký. Ano. Byli jsme konečně tady na cílovou destinaci na začátek našeho super čupr výletu. Jeli jsme hodně dobrým vlakem tady. Jo, slovenské dráhy, pozor na to, jo? Jo, takže... a je tady hezký prostě. Jo. Takže tak. Mají hezký nápad. Ten se i ztratí. Já to stopla. Já jsem to stopla. No A to... v jaký části? No, nevím. No nic. Tak jdem. Teďka na pice. Taková obrovská. Ano, moje žampionová. Ale nějaká musí. No, to je zajímavé. Já nevím, co už tam je. Sýr, jako slanina. Vysočina. A tak. Tak se necháme chutnat. A teď máme bazinku. Jo. Tak dobrou. Dobrý chuť. Vidíš oběd? Oběd nejlepší. No. Měli jsme pizzu na půl a bylo to mega dobrý. Hlavně to bylo docela levný, že jsme to úplně zabili. tak Jako. protože jsme měli prostě pizzu na půl, no. To je Přesně ono. tak. My jsme chytrý. Grome. Vidím Albert. Další zastávka Albert. A už jdeme potom. Jo, potom vyrážíme. Podle mě už je na čase. Jo. Přesně tak. A my tady bubble? Jo, ale jsem úplně plná, takže si nedám. Taky ne. Jinak jsme úplně Ale ohnení. na obchodě je Tak jo, tak já tak tady někde opřem a čekám tady. Máme tady první výstup. Vsetín je za náma, takhle. No, skoro tak 90 stupňů. Pizza byla výborná, jo, ještě jsme nezhodli ty pizzu. Ale už jsem se adaptovala. Mé nohy už pociťují zátěž. Já jsem se chtěla. To dělá to světlo. Jo, prostě jsem normálně
jako přirozeně barevný. Jinak no, je to docela kopec. Ale už vidíme ty výhledy. Výhledy jsou bomba. Je to tady hezký. A už se rozpustila mlha. A je to tady. A vidím. Na hory. Jo, na hory. Může mít takhle. Auto? Zase jezdí auta, svině. No to jo. Nebo nás tam vzít. Martě oběšená stanem a karimatkou. Já to mám všechno taky vevnitř. Takže nejsem zase tak oběšená, ale je to... Jsem oběšená krosnou. Může mít pospátku, to je lepší. Jo? Zkus to. To je mega dobrý. Můžeš mít výhled a zrovna jako jdeš a prostě... Ale trošku na kolena je to takový. Chutná malina. Ty jsou jak z obchodu. Ty jsou mega dobrý. Tady je hezky sváča. Jsi před chvilkou měla pizzu. To je dezert. Tak mi taky jednu úplně. Udělám to. Oni jsou nádherný. Tak. Malina. Děkuji. Že jsou dobrý. Tak čau. Já Tak tady čau. budu. Martě už nechci dál. A to jsme teprve šli jeden kopec. Si tady kráčíme. Máme 3 kilometry. Divočina. To je teda velká divočina, Martě. Máme 3 kilometry, šli jsme teďka do kopce. Je to tak? Z kopce teďka. Tady je moje krosna, podívejte. To jsou systémy závěš. Ano. Holky jsem si vyrazila. Vrzaj. Brza, ale... Žádný problém. Nic nás nezastaví. Jo, přesně, Marťo, bojový pokřik. Ano. A říkali, že Je to rovina. Jo. Nevěřte turistům, kteří jdou tuky vám. No, nějaký děda. Protože pro ně je to rovina, ale pro vás je to kopec. Krpál. Ale už je dobře. Trošku sprchlo. Tady trošku pod vrcholem a jo, pršelo vlastně. Trošku. Ale už je dobře. Jako to počasí nebo ty mráčky jsou takový... Ne moc pěkný. Ale když tak máme... Výhled už je první. Když tak máme prostě pláštěnky, no. Že? Jo. Tak jo, tak mi jdem dál. 10. Jelikož jsme se neozvali mega dlouho, už jdeme extrémně dlouho, ale už by tady měl být cíl za chvíli. Furt chčije. Od té doby, co jsme se vám neozvali, jsme se nasadili pláštěnky. Jo, a prší. Ale dneska budeme tak 12, no. No já už mám skoro 15 na těch hodinkách. No. Skoro jo. Já už ale nemůžu jako. Už taky. Mě strašně bolí paty. Já nevím, jestli tam dojdu. Dojdeš. To zvládne. No. Takže tak, možná si koupíme ubytování. Ještě se zeptáme, jestli třeba nemůžeme tam u nich stanovat. Nevím, jak to mají tady s tím. Ale už vidíme elektřinu. Což značí, že civilizace je blízko. Uvidíme, kam přijdeme. Ano. Ale vidím další kopec. Takže se s vámi loučíme a dáváme vám vědět v restauraci. Jo. Konečně došli tady. Konečně. Bylo to nekonečně těch posledních 3 kilometry, jako už jsme došli k chatě, asi si dáme něco dobrého a možná se zeptáme, jestli nemůžeme tady kempovat tady. Nebo staneme tady na hřišti. Nebo já se podívám, jestli není nějaké. Uvidíme. Takže tak. Máme papání, že Marťo? Tak já se těším. Sýrek a tady halušky. A vypadá to mega dobře. A radlery. Ano. Dobrou chuť, Marťo. To bude taky. Děkuji. Jsme tady ještě na chatě a našli jsme, my jsme tady, jo? My jsme tady. A našli jsme za šovou. No ale není Lisá hora. Za šovou. A tady je Lisá hora. To je extrémně vysoký oproti tomu, kde jsme teď. No Marťo, ale zase ta Ostravice je. Druhý kopec už je slovenský. Tady. Tam Bratia. My jsme jakoby přímo u toho javorníku, jakože. No? Skoro jakoby ve stejné rovině.
Takže tak. A tady Marťa nadšená, my jsme se promáchaný. Jo, ale jsme napapaný. Jo, já jsem si dala smažák. Ale my jsme to, že... Smažák jsem už nemohla hranolky. Ale jinak dobrý. Za chvíli jdeme na ubytování. No, to bude 5hvězdičkový hotel. Čekali jsme se i slunce. Děkujeme moc. Třeba nám uschnou i věci, že? Aspoň moje boty trošku. Takže už si šlapem do našeho bejváku. Je třeba jenom 5 hodin. Už jsme mrtví. Jako asi bychom možná i dali, jako mohli dál, že ještě jako světlo, ale no, už nás bojí nohy. A už jsme jako za půlkou víceméně, takže... Takže zítra to bude taky v pohodě, doufám. No, takže zítra už bychom měli mít jako víceméně menší trasu jako před sebou. Že? A teď nevím kudy. No, červené. Takže tak. Našli tady 5hvězdičkový hotel. Mám tady jeden stan, druhý stan, protože tady je takový jakoby, on by se tady jako si správně nemělo stanovat, ale strašně tady fouká, jakoby z těch bloků. Ale když už jsme po výšlepu, tak jsme si říkali, aby nám nebyla zima, tak si postavíme stanem. Jo. Že? Dobře jsme to vymysleli. Je. Doufám, že nám nikdo nedá pokutu. A jinak, tady vychíme prádlo. Ráno, vítáme vás tady v našem 5hvězdičkovém hotelu. Dneska jsme se zbudili, já teda o 5:30 a Martě asi před 5 minutama, ale to nevadí. Máme krásně modré nebe a sluníčko, takže se nám to vydrží celý den a doufáme, že bude hezky. Tady máme, já už mám teda zbaleno, ale tak no. Ale mám mokrý boty, takže doufám, že mi uschnou. Takže tak. Takže máme už schystané věci, tady už nic nezůstalo snad. Máli jsme to ještě před dětičkem. Ano. No. Já už jsem teda ready dlouho, ale to nevadí, já počkám na Marťu. Ne. Takže teďka je 7:44, nevím proč, nějak jsem stávala brzo, no to je jedno. A bude ještě zvonit budík v 8 a my vyrážíme směr Soláně. Myslím si, že za ty 4 hodiny tam asi budeme, takže možná tam budeme dřív, jak možná ve 12 hodin. Na obídek, jako když. Ano. A pak se uvidí. Martě zase ještě hůlkej. Ne, já potřebuji, jak se to nastaví, aby to pojadovalo, jako i ta druhá. No, takže tak. Máme pauzu. Martě zrovna jí. Tady nějaká spoční a pozry. Nějaké lavičky. Jo. A dáváme sváčou, protože... A vidíme tady krásný výhled. Jo, k snídani jsme ho moc neměli. A tak si tady ještě dojíme. Máme 6, už jsme jako za půlkou vlastně, že? Jo, jdeme hodně, nebo jako nejdeme rychle. Jdeme normálně, no, ono to utíká. Takže tady taková lavička, nevím, jak bych to ukázala. Tady, takhle. Takže tak. A tady výhled na jednu stranu za náma. Je výhled na druhou stranu, no. Je to hezky, akorát ty keře, no, zrovna. Je to trošku mělo zkrácení, tak tam vidíme ještě víc. Takže tady takhle. Dneska se nám udělal krásně. Jo, konečně. Konečně, finally, že? Už mě ten dešť sral včera. Pardon, ale jo. Takže tak. Došli na tanečnici, tady je to takové pěkné, tady je ohniště, tam je pomník, odbojový pomník. A tady je takový krásný na posazení, asi se tady i spí, očividně tady někdo nechal karimatku. A my si dáváme další svačinku a už máme asi jenom kolik, že jsi říkala? 5 kilometrů do konce. A dneska tak jako divně, jakože chvíli teplo a chvíli zima, jak si člověk sedne, tak mu je prostě zima, no. Ale myslím si, že bude hezky ještě odpoledne. Už jsme teda na Soláni skoro. Tam asi jdem na restaurace. Martě jde
Poslední schody skoro, ještě kousek a budem tam. Pocity? Lepší jak včera. Ale jsme mega dobrý, ale vidím hospodu. Hospoda je záchrana. Dáme si něco. Paráda. To je ona, doufám. Jo je. Takže dáme vidět na salání na výhříme k cíli. Tak jsme to tady vzali zkrátko. A už tam budeme za chvíli, takže see you soon. Skutečný Martě, jak jsi řekla. Jo. Jsme tady. Saláň. Obídek. Mega dobrý. Já česnečku a úplně pojďme to stačí. No já doufám, že to sním nějak, asi jo. Jdeme na pustavny. Jo, bez krosen. Bez krosen, jenom s baťuškama, krásně jsme nechali v kempu v Rožnově. A kdyby si někdo myslel, že jedeme lanovkou, tak nejedeme. Ani hovno, my jdeme pěšky. Takže tak. Takže see you soon. Jo, no někde v kopce, kde budu umírat. Martě pak. Ale mega se těší. Já měla roladu a tady polívku, už jsem ujedla. Nejvíc. Máme takovýhle výhled. Nádherný. Oh my god. Vyšli jsme. My jsme se neozvali, my jsme šli jsme pěšky. Jako byďte rádi, že jste mě neviděli. A pak jsme chillovali na louce tady a pak jsme šli ještě se podívat na stezku Valašku. Mega dobrý den dneska. Hlavně ty Děkujeme. s výhledem a budeme tady den na lanovku. Myslím si, že jsme ušetřili a takže si můžeme dát větší oběd. Přesně tak. Jsou postaveny za Jo, jsme po obídku. Ano, a teďka vyrážíme pomalinku směrem. Těma davama, to je jak na Václaváku. Já vám to ukážu moment. Tady nahoru, no, není to tak strašný. O. A půjdeme tam až tam na tu horu. Takže pokračujeme v našem výletu. Bylo to docela dobré. Vyšli jsme tak 40 minut nahoru, že? To byla hodina možná. 40 něco. Tak jo, dáme vědět potom. Jsme na Radhošti? No ještě nejsme. Třeba na Radhošti, ne? No jako jo, tak už se tam blížíme, tady ta sjezdovka předtím. A je dneska fakt hezky, že se dá vidět až tam skoro daleko. No, 13 továrny, železárny. A je tu dost lidí docela na to, že středa nebo úterý vlastně mám docela mes v tom těch. To tady nevidí. Takže tak. Další bude až na Radhošť. U hotelu Radhošť, ano. Hotel Radegast. Tak hotel Radegast. Nevadí. Dneska máme takovej chill day, že? Jo, ale... Připravujeme se na cílovou rovinku. Polet. Ale dneska máme bez krosen, to jsme ani neřekli vlastně. Že máme co? Že nemáme krosny, nebo říkáš? No, nevím, ale myslím, že to můžete vidět na našich nemáme tady nic. Jenom náš batoh, takhle jenom s oblečením a s pitím, takže Jo. pokračujeme potom. Já jsem říkala, že se ozveme, až budeme nahoře úplně, ale dali jsme to ještě tady při Trnavské trávě, že? Tam už můžete vidět Radegast. vysílač. Ne, to není Radhošť, to je Radegast. Radegast je na té straně, tam jsme byli na té fotky. Radhošť je to Tady. město. Na Rožnov pod Radhoště. Tady máme taky problém, že vždycky se nedokážeme jako... Já nevím. Každá řekne něco jiného, no. No, ale myslíme něco Jo, stejného. přesně. Takže čau, zatím. Čau. Na Radhošti. A jako ono to nebylo zas tak daleko. On tak cháte, jak kdyby jsme ušli přes celý Beskydy, ale ne. Bylo to fajn. Tady máme Cyrila a Metodě. A my budeme pokračovat po Červené dolu potom, no. Nemůžu říct, aby nám to trošku pomohlo ve studentském životě. Že nás někdo vyfotí. Tady jsme na Aperu a na Birelu. Mega dobrý. Milenka tady.
No, takže tak. A já čekám na langoš ještě. Že by to mohlo za piva. Mohlo, no. Takže tady jsme naproti v kempu a tak, no. Už čekáme na zastávce do Bílé, pojedeme. Jsme v Rožnově tady. Byli jsme se v kempu, tam jsme nic nenatočili prostě, ale to nevím. Byli jsme kemp Rožnov, ježiši. No, to nevadí. A pak asi směr Ostravice a jedeme vlastně na Lisou. Hodinu skoro, no, přes hodinu. Takže tak, dáme vědět potom. See you soon. Taky. Takže vyrážíme z Ostravice na Lisohoru, takhle krásný počasí, nádherný. A kračíme si to nahoru začátek, tak uvidíme, jak to bude dál. Pecka. A my už jdeme, skoro jsme tam 2,5 kiláku nahoru. Takže tak. Už tam budem. Dneska je krásně, tyjo, se nám udělalo. Ono mělo být zamračeno celý den a nádherně. Paráda. Takže už tam budem. Za chvíli. Tak Rosná, jako je to náročné, ale čekala bych to asi horší ještě. Může to být ještě horší. Takhle. Takže tak. Už jsme nahoře. Jsme vyšli. Paráda. Jako reelska z toho udělat. No jenže jak to mám na... Tak se tady balíme už, že Marťo? Marťo je v plném proudu balení svý karamatky. A dneska je fakt nádherně, stihli jsme západ a východ slunce a úplně úžasný. A kráčíme potom asi směr Malenovice a Frýdlant nad Ostravicí, takže to už bude konec, no. Nějak to rychle uteklo. A je strašně teplo, to jsem nečekala. Večer byla docela plima, ale teď už je docela teplo, takže pecka. To je logicky, že byla zima, že? Ale jsem nečekala, že bude takový teplo teďka ráno, 9. No 9 už je docela pozdě, no. To vadí. 8, půl 9, tak. Jsem spali dlouho docela. Že? Jo. Čau, ano, konec vlogu. Děkuju taky. Tak čau do vlogu a see you soon možná. Čau. Ani to neodradilo Terezu Kunzmillerovou na vrcholu stanovat. S kamarádkou jsem vyrazila z Vysočiny. Dalo se to přežít a když jsme se potom šli podívat na východ slunce, tak to bylo úplně parádní.